Od mládí rád sportoval a chtěl se stát učitelem tělocviku, vzpěračem a olympionikem. Zdroj Po absolutoriu obchodní školy studoval herectví na Pražské konzervatoři. Po jejím dokončení pracoval jako úředník v pojišťovně a stále toužil potom stát se úspěšným. Vzpěračem, s chodou příznivých náhod však získal své první divadelní angažmá ve slováckém divadle v Uherském hradišti, kde nakonec zakotvil na delší dobu. Další jeho hereckou štací se stalo divadlo F. X. Šaldy v Liberci, byl hercem s výrazným komediální talentem, který v českém filmu debitoval ve snímku Černý prapor z roku 1958. Další hlavní roli si zahrál v nepříliš známém a úspěšném snímku Chlap jako hora z roku 1960. Mezi jeho nejznámější filmové role patří série komedí Zítra to roztočíme. Drahoušku. A co je doma, to se počítá: pánové, kde hrál manžela i Janžurové. Po boku Karla Augusty a Heleny Růžičkové si zahrál ve filmu Příště budeme chytřejší. Staroušku, všechny snímky v režii Petra Šulhofa, zaujali i některé jeho repliky z filmu Jachim. Hoď ho do stroje, kde stvárnil trenéra Judatul Tulpacha. Hrál také v televizním seriálu Arabella. Seriál, kde vytvořil postavu českého fantomase. Výrazná byla jeho postava Krakonoše v hrané večerníčkové sérii Krkonošské pohádky, kde vystupoval společně s Iliou Prachařem, Jaroslavem Satořanským, s Deníkem Řehořem a Hanou Maciuchovou. V roce 2001 ve věku 79 let utrpěl velmi vážný úraz když ho srazil automobil. Po sérii několika desítek operací a třech letech pobytu v liberecké nemocnici jeho sportem. Trénované tělo přežilo i tuto nepříjemnost. Zemřel hodinu před půlnocí 24. listopadu 2016 v hospici SV. Zdislavy v Liberci ve věku 94 let.